Strana 29, cvičení 3b, přečteme si zadání. Narýsujte čtverec KLMN, obvod rovná se 16 cm. Tak, začnu jako tradičně náčrtkem. Čtverec KLMN, pravé úhly, ale to je vlastně všechno, pokud bych chtěl to rýsovat, tak já to nedokážu narýsovat, protože neznám žádnou stranu. Stačila by jedna čtverec, má všechny stejné. Znám obvod. Celý obvod. Všechny čtyři strany dohromady. Protože obvod rovná se čtyřikrát strana A. No a když my si tady pojmenujeme ty strany, tak v našem případě by to třeba byla strana K, takže K. tak jak já si to představím. Celý obvod si představím jako nějakou dlouhou úsečku, která je dlouhá 16 cm a vlastně se skládá ze čtyř stejně dlouhých úseček, takže já abych se dostal a to jsou ty jednotlivé strany. 4 krát K, to je K, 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 K. Abych se dostal k tomu jednomu K, tak já těch 16 musím rozdělit, rozdělit na ty čtyři stejné části. 16 děleno. 4 mi rovná se 4. Takže mě tady vyšlo, že k rovná se 4 cm. 4 a 4 je 8 a 4 je 12 a 4 je 16. Ano. Takže k rovná se 4 cm. No a protože tenhle ten výpočet byl náročnější a vy už máte zkušenosti ze cvičení 3a s konstrukcí čtverce, tak Nyní už spolu skončíme. Konstrukci čtverce KLMN, kdy znáte stranu K4 cm, provedete sami a až to narysujete, tak nezapomeňte na zápis.